Dáda poprvé kouše jahůdku. Není to tak strašný, jak to vypadalo. Dáme ještě jednu. Koukej. Co to je? Taková novinka, věď? Jo. Ne, já myslím, že... trošku jako, je to ostřejší, viď? Ale dá se to, že jo, dádo? Není to zase tak hrozný, že jo? No. Jo? Dádo. Je to ga? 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 Co to děláš? Ty, ne, to nedělej, prosím tě. Dádo!